Kapitola 0 až 15b, strana 14, cvičení 3. Přečteme si zadání. Použij do spočítej a napiš. Používat do budeme ke zjišťování, které příklady na sčítání dávají výsledek 14. Vezmeme si do počítadlo, nastavíme matýzka na 14 a už můžeme experimentovat. Tak, třeba složíme 12... A kolik chybí do 14? Ano, ještě dvě. Nebo nechám jenom 10, ale na to nepotřebuju do to vím. 10 plus 4 rovná se 14. Mohu zkusit i něco kratšího. 8, 8 a ne, devítka je dlouhá. 7 také ještě. 8 a 8 plus 6 rovná se 14. Můžete podle libosti experimentovat. Takže použijte dopočítadlo 14 rovná se 11 plus Ano, správně, 3. Ale tady je ještě napsáno, že spočítej. Tak to zkusíme. 14 rovná se. Pamatujete, jak jsme číslo rozdělovali na tři části? 7 a dopočítali jsme to do 10, to by bylo plus 3 a ještě od těch 10 do těch 14 to by byly 4. Tohle dáme dohromady. 3 plus 4 rovná se 7. A já to mohu takhle dopočítat, já to můžu spočítat. 14 rovná se 7 plus 7. Zkusím to i tady. Takže jak mohu rozdělit 14 na 3, něco do 10 a něco přes 10. Takže 3 do 10 chybí 7. A přes 10 chybí, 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 ještě 4, 7 a 4, to už vím z dopočítadla, to je 11. 3 plus 11 rovná se 14, my to také známe, když jsme to měli tady, 11 plus 3 rovná se 14, to se mohl zrovna otočit. Takže použijte dopočítadlo, spočítejte a dopisujte, kolik chybí do 14.